pacient Hrdlových zde. Nikde už jinde na jídlo nejdu. Největší zážitky v Nepálu jsou kulinářské. Ano, 90% nejíme. To je dinosaur. A tohle je prdel. Krista v akci. Krista v akci číslo 2. Vlastík objevuje Asii. Takové tu fajné. Fajný hotel. Všecko dobré. Jídlo dobré. Jasné, jasné. Ale jako, co si mám dát dneska večer, už nevím co. Díky, díky. Jo, dobré. Kurva, to byly teď rady. Se neposled, cipě. Co jsi to říkal? Jsem tě slyšel. První vyšla v Nepálu, mamko. Ty. Co na to říkáš, jak to hodnotíš? Jsou Tatry za sebou. Trochu mám křeče v břichu, ale jinak jo? Je to dobré, no. Jak to? No nevím, no. Malo kafe? Ne. To... Kolik říkáš, že jsi tady v těch fusách měl klišťat? Dvě v fousech a jednu na prdeli a jednu pod paží. Sleče nehad, čeči. Ty jo, metr. Vánoční hvězdici Malikeřík, že tu jsou obrovské. V Nepalu jak doma. Je tu krásně, projdu si to, ale bydlet bych tu nemohla. Je to jiná mentalita lidí, no. A ten bordel. Cigá, drahé cigá, že? Ne, nejsou, ty jsou levnější. Fakt? Levnější. Takže bys tady možná zvykla. Sem se mi dívejte. Sem se dívejte. Namaste. Co se ti tady líbí? Taká pohodička. Pohodička se mi tady líbí. Já se uchvívám. Kulinářské umění. Ale jo, není to špatné. Není to špatné. Dá se to jíst. Je to jedle, je to jiné než naše. V těch cuklách teda po takém terénu. Já vás sedu, já tam nejdu prostě. Honka přidává do rytmu. Jsem se tady přišel udělat fotku s kámošem. Až na konci to budu komentovat. Zkušení seniorští trekaři objevili skrytou cestu dolů. Bylo to šílené teda. Nohy mám dopíchané celé od komaru. Vystřel.